Záhořík Vojtěch, kvalifikace na Čechy, workout jednička, úroveň intermediate. Osa 20, kotouč 20, kotouč 15 a na přidávání 1,25, 1,5, 1,25, 2,5. Na druhé straně 15, 20, 1,5, 1,25, 1,25, 2,5. Standardy na HSPUčka 76, 25 od stěny, A brazda na čestu bary. Tak jo. Hele, já tady mám 5 vteřin, takže to zapnu. Můžem? Dva, jedna, můžeš. Tak, pořádně s nohou. Super. Ještě thruster. Pěkně. Tak, 90 kg zapsáno. Přidáváme 1,5. 1,5, 93, v minutě. Jde to cca o vteřinku tady později, jo, jenom. Tak pojď. Super. Pojď, pojď, pojď. Nevadí, to dáme. Ještě máme 1,5 minuty, jo? Dal bych teďka klidně minutu a jeden pokus na to ještě to dát, ale jsi fakt čerstvý, jo? Nebo třeba 40 vteřin si tam radši ne, ale jsi fakt ready. Nebo si řekni spíš teďka sám, jak se budeš cítit, ale abys byl... Asi jo, kdybys to takhle opravil, tak jako jo. Tím, že jsi to jakoby nezahodil, ale pojď to dát jako v těch dvou opáčkách, jo. Žádný upravování. Pojď, to padne, síla na to je. Pořádný drive s nohou. Pojď, Vojto, pojď. Easy. Pořádně s nohou. Super. Ještě thruster. A pojď. Pojď. Super. Paráda. Tak. Chceš ještě zkoušet víc? Chceš ještě zkoušet? Počkej, jak to jenom natočíme teda? Tak, super. 93 kg. Tak, teď minutka rest. Ale si to dám. Pozorníky si normálně vidíš tam. Přes tu bary. Já pak budu přecházet s tou kamerou, ale na ty thrustery to asi dám vždycky tady. Ne, jsem v pohodě. Já to ještě tak poladím.
A pořádně dopínat ruce, plynulej pohyb nahoru. Do 13. minuty, jo? Mělo by se tady zastavit, jo? Je to nastavený. Tady řeknu 5, 3, 2, 1, můžeš. 1, 2, 3. Super. Tak, čestubary. Choďte v obráceně, když tak. Jakoby otočit se čelem ke mně. Jedna, 2, 3, 4, 5, ještě jedno, 6, super. 6 HSPUček, pěkně sám srovnej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, super. 6 čestubarů, čelem ke mně, když tak, jo? Jedna, 2, 3, 4, 5, 6. Super. Tak 9 thrusterů. Jedna, 2, 3, 4, 5, super, ještě 4 opáčka. 6, 7, 8, 9, super. Tak 9 HSPUček. 1, 2, 3, no rep. 3. Vždycky dotknout stěny pak. 4, 5, 6. Pojď, ještě 3. Vyklep ruce. A pojď. Pojď, soustřeď se, pojď. 1, 2. Super. Tak, 6 čestubarů. Dva, 3, 4, 5, 6. Super. Tak, 12. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jo, 5. Tak pojď, ještě 5 opáček.
8, 9, 10, 11, pojď poslední, 12, super. Tak, pojď na ty HSPčka, rozděl si to od začátku. Klidně rychlý trojky, radši si s toho, ať tam nemáš nějaký no-rep, jo? Jedna, 2, 3. Jo, nezapomenout se tam vždycky dotknout na konci. Teď v pohodě. Čtyři, 5, 6, super. Tak, ještě 6. Sedm, 8, 9, super. Tak, ještě 3 opáčka. Pojď, Vojto, pojď. Deset, 11, poslední, pojď. Super. Tak, 6 čestubarů. Pojď, skoč na to zrovna. Jedna, 2, 3, 4, 5. Tak, 15 opáček. Jedna, 2, 3, 4, 5, super. Pojď, vyklep. Tak a pojď na další 5, pojď, teď už to bude hnusný, pojď to kousnout. Teď už si neodpočneš, pojď. 6, 7, 8, 9, super, super. 10, tak. Tak, vyklep. Pojď. Otočka. Pojď, vem to znova. Dojď to, 5 opáček. Jedenáct, 12, pojď, super. 13, 14, super, pojď, poslední. 15, pojď, 45 vteřin do konce. Pojď na ty HSPčka. Pojď, Vojto, pojď. Jedna, 2, 3. Tak, super. Pojď, vyklep, pojď další. Pojď to zkusit. 20 vteřin, pojď. 4, 5. Pojď, pauzička, ještě jedno nebo 2 opáčka. Pojď 5 vteřin, pojď.